si dnes pustím televizi. No to ne, SpongeBob. Ale on jak tě živa, to byla divná ženská, celá trůda. Ježišmarja, tak na tohle taky koukat nebudu. Usadil se nám tu Jezevec. Jezevec, páni, a není to Milhouse? Simpsonovi, pro boha. Padločit! Jo, tak tuhle pohádku mám rád, ale taky ne. Něco lepšího by tam nebylo. Přinesl jsi mi můj střevíček? Popelka. No tak tu už jsem neviděl teda dlouho, na tu se rád kouknu. A vážení diváci, pokud i vy chcete vidět Popelku, přijďte 4.11. Jako hasiči vás zveme na Lampionový průvod, kde se s námi budete moci ponořit do děje příběhu Popelka. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš?